Czech Photo Center má svoji druhou výstavu. Galerie tentokrát představuje své fotografie Jaroslav Kučera, který výstavu zároveň slaví své jubileum. Já bych vás jenom chtěla přivítat v Czech Photo Centru, kde zrovna tenhle večer zahajujeme druhou výstavu v jeho dějinách. Koho vybrat lepšího než Jaroslava Kučera? Představuje zde svou novou knihu Sudety a výstavu Sudety. Jaroslav Kučera vstoupil do povědomí veřejnosti fotografiemi lidí na okraji společnosti již na počátku 70. let minulého století. Je typickým představitelem českého proudu humanistické fotografie a vyznavačem rozhodujícího okamžiku. Ke svým fotografiím rád přidává krátké glosy či vzpomínky na fotografovanou událost. Fotografie jsou věnovány Sudetům, které autor po převratu v roce 1989 hojně navštěvoval. Jezdil jsem fotografovat lidi, aby zachytil stav dřív, než začne působit nový řád a všichni rádi zapomenou, jak tato část země kdysi vypadala. Devastace, kterou Sudety za více než 40 let prošly, byla znát na každém kroku. To ostatně ucítíte z fotografií v rámci výstavy. Výstava Sudety Jaroslava Kučery potrvá v Czech Photo Center do 15. ledna 2017.